Na to mezi rozdíl To bych udělal u vás na balkoně to vole. Ale to by to dopadlo, vole, balkon nad tím by šapnul, vole. Mně je chyba, a jo tam jít. No, na tom papíře to hoří dost rychle, jo. A? To jsem trošku nedobitl. No, tak ten bude poctivý aspoň. Na ohni. No. Ale aspoň, že je sranda, vole. No ještě do toho foukni, no ty si. Aby nebyl takový plamen, ne do toho. No, já se to rozfouká po všech prdelích. A jak si ten hořen papíják, to bude lepší. Nevidíčku, ne. Počkej, máš to na pěchovátko? No, nemáme. To stejně nehodí, jako. Hele, chytlo to potí. Pěchová papír. Jenom to si dobej, ty. Hlavně, že je to teplý, vole. Ty taky teplý je zalo. Bu. Jo, to nechá chudák maso, vole. No. To hulí, no. Když ho nebude jít? Všechno jsem přemýšlel, Radu, jako to žíradu. že bys nepříště, bych si klíšoval, aby mi ten namařil takhle 2 očka, také plech, díru, tyčku, jako kuřátko, takhle, skladku, No. pravá teka. V tom případě by to bylo takhle, v tomhle tom postavení by točil bedy. Já. Brdy to šlo takhle. Víš, tak No, to k tomu má lepší, já to vám. já mám přesně pravý úhel, víš, přesný. Já nevím, nemusíte si... Počkej, když jsem to byl při chemii, jak jsem byl zkoušený. Já vím, ten dobrý, no. Takový, nemusíte mi ještě jít dneska, no. Nejlepší vždycky na... Jak jsem dostal, co jsem dostal, kouli? Jo, no já vím, já jsem blbý. Já jsem dostal 2 z češtiny, já jsem blbý. A jo, ty mi Někde dostal 4. Čekal. Češtiny. Já dostal 2, vole. Co dostal já? Toho, nevíš náhodou. Nevím, a Daník by dostal 4 5, vole. A když to jsem nadal dostal, já jsem to také psal, víš. Diktát, myslím. No, já vím, no. Ty jsi ptal diktát? No, tak Počkej, nech to hoří všude. to na to. Jirák Rakonoš, no. Mě fakt tam jedou říkali Rakonoš prostě, ale to nemůžu. Počkej, viděl jsi Alex Gute? No jasně. Krakonošovo, vole. Kde najdeš velký hovno, tam už není, vole. Počkej, neutírej se, helmičku. Ne, já jsem na ně nakoukal, víš co. Máš jakoby teda si otvorit tohle? Kde budeš to vyprodávat, nebo chceš jít na nově? Budu prodávat. A nevíš, jestli bude chtít dát ještě. Já vím. Tak to možná si vzal. Za kolik? Ne, no já nevím. 15, vole, půlka ceny, No, 3 tak 15, já bych zkusil se jít bude rád. Vlastně, že bych se domluvil s tatínkem, víš co. Hele, ty máš menší šišku než já, nebo stejnou. A mě je akorát. A když si vyndáš ty molitany, tak mi klempá na šišce, jako, takže... Takže, vole, tati bude, jako to se neboj, no, ten chleba, ty vole. Ten bude málo Ne, ten je málo, ale ještě dej. To je strovanka už. Máme krvě ptáčky. Ne, to je, ježíš, jak se to jmenuje. Víš, jak to opejká na oleji. Smaženka, ne smaženka. Topínka. Topím. No, takhle to budeš hrát. Ty nevím, to blavno tam prdeli. Jak na pedre bátí vypálena. A jo, tohle, vole, strejda na vojně dělal, vole, měli hrachovku, tak to udělali, usrali se, vole, a dali tam zapalovač, to víš, blapla prdel. Vole, vevnitř pálilo, prej, jak jsi viděl. Dobře, no tak. Malíme, prosím, dobře. Student, ledničky. Chceš na nějaký, nebo máš ještě? Ty jsi mi došla jako kupučka. Ještě dolejte. To je hned. Ryšánkovi. Ryšánek, já jsem Ryšánek, v té době to jsme se dívali na film. Ryšánek, tam byl. Fakt? Já to říkám, protože je to zkráceně a mě se to líbí prdel, to prdel. Ryšánek, jo.
Vždycky, když já jdu do prdele. Ale on je ze mě strašně nervní bedy. Pan Cixal. Já se těším. Já umím. Těším na příští rok, až bedy potáhne do toho Rakouska. Půlku hrnečku tak. A je hovno. Budeme mít klid. A je hovno. Budeme u něj spát v hotelu, v Martě. Jo? To hotel je. Ve Švýcarsku. To je Švýcarsku, ne v Rusku. V Rusku. Ve Švýcarsku. Že v Rusku, až bychom se do Kodrsa, bychom byli zmrzli. No určitě nejde asi běží největší prdeli. 3 cm na Sibiři. 3 cm. A u medvěda 4. Nevím, ale u medvěda 4, jo. Že bychom si to tu vyklidili spolu s Martinem. Ale v létě. Ty vole, že do 18 by se sem nastěhoval. Ne, ale bez prdele mi to tu stačilo. Tadyhle mám kabel ve zdi, tak si sem natáhnu televizi, komp, lednici. Lednici mám. No hele, lednice tam je. Kompas jsem u svýho domova, tak? Já to musím mazat. To já vytřinu. Ježiš! Začít to ještě? Kuk. No, natáčím, ukaž to. Jdi do prdele, bude rande. Takhle se to pěkně dá na ruku. Všimli A jste víš, si si to? to, ne? Všimli jste si Mlátit, rozsískat hlavu, no jo. To máme s bedem rádi. Jak se zamyká tačku, tež? Pošpak. Čum, ty vole. Jedlička, já měl korunu, já můj takhle hodil. Ale jedlička, já když jsem ho po první životě viděl, nebo po druhý, jo, a když si říkal, to je starý kámor, budeme metá krvu do sněhu, jo. Jedličko rozhodná míč, rozhodil já do prdele. Měl tu být s náma, my vzali karton z pocelnice. A jezdili jsme na něm. Jo, Do silnice, jo. Mezi Pan mě na něm kopal. Popelníci se ještě nejezdili. Hele, ty vole. Ale hele. My jsme říkali s negrem, vole. Budeme je kopat, ale několik aut zastavíme. Nikdo nezastavil, on se tam takhle... se tam začal rámy do něj kopali, mlátili a každý čuměl jenom nikdo, vole. To mě kopali, kdyby ti to zajímalo. Ty krv. Tam kopali, vole. No dělali, no. Já jsem Ale to je rudolf pak jsme jezdili s vystavačem, jak jsme šli, jak jsme jedličku se šláli tím prutem o to, ten měl jelita, jak prdel. Bedy si o něčím mocí gozy, vole, jak Ale proč mu to jenom děláte si? Babo. Proč mu to děláte, vole?